Zdravím všechny, ale především ty, co se díval na ten daylog, moje jméno je Endis. Momentálně jsem dal kameru na takový divný úhel, nevím, jestli se vám líbí. Nebudu to riskovat, radši si vás takhle vezmu hezky do ručky. No každopádně momentálně je za 5 minut 5 odpoledne. Já jsem dneska zase přišel celkem díl ze školy. A teďka jsem dotočil to soutěžní videjko o blindboxech. Takže budu rychle sestříhat, sestříhám si včerejší daylog a pak půjdu ven, protože večer mě teďka čeká streameček. A možná si přetočím videjko na zítřek, uvidím. No každopádně jedna věc je jistá, a to, že teďka jdu sestříhat videjko. Jdu sestříhat teda soutěž tady o tamtoho Star-Lordíka, tady máme Groota. Tak postavíme hezky semka. Jo, tohle je moje sváča normální. Hrášek a Actimel. Mrtě užím na Actimelu. Jestli mi chcete udělat radost, tak mě v balíčku pošlete Actimel. Ne, to zase ne. Já jsem toho strašně přepiju. Já jsem prostě měl třeba... Byl týden, kdy jsem spásl celý plato Actimelů prostě za 3-4 dny. Takže minimálně 2 Actimely denně jsem měl. No každopádně teďka jdu dodělat to videjko, mám to tady už jako všechno natočený, jediné co musím udělat, že to musím sestříhat. To je tak nějak všechno. Každopádně já sám ohlásím zase za chvíli, jo, nemám na sobě gaťata, protože prostě jsem přišel a řekl jsem si, že nebudu se oblíkat, oblíknu se až prostě dotočím. Takže teďka bych se mohl jít teda oblíknout, no a pak nevím, co budu dělat, buď půjdu ven, anebo budu točit nějaký videjko, který si jakoby přetočím na zítřek, protože dneska se konečně musím vrhnout na ten scénář Droma YouTube Live, protože to je prostě důležitá věc, hele. Ale nakonec jsem přemýšlel a ten Droma YouTube Live sice dáme, ale ne za 100 000, ale za 111 000. Takže jakmile tam padne 111 000, bude Droma YouTube Live. A teď to nějak řeknu, nevím. Takže třeba Droma YouTube Live čekejte někdy v průběhu příštího týdne, protože za první nestíhám to a za druhý bude to takový příhodný to dát za 111 000 odběratelů, protože bude to zajímavý, hele, bude to zase něčím trošku zajímavý, no uvidíme jak to poroste hlavně. Každopádně já to nebudu zdržovat, já jdu makat a pak se zase ozvu.